Takže já vás vítám u další bitvy ze hry Shogun The Total War. Tahle je taková výjimečnější, tentokrát tu není se mnou Tamemaru, ale hráč Přemysl z klanu Husová kopií z Discordu České království. A my spolu jsme se domluvili, že si dáme pár bitviček, přece jenom. Dobrý spoluhráči se hledají špatně a dobrý hráči proti vám jako taky, ale fakt někoho na spolupráci a kooperaci těžko najdete, jako přece jenom rozumějšího. Takže jsem byl rád, že určitě jsem měl tu možnost. Tak nějak v rychlosti já používám takový kopné kopí spam, ale spíš strategii a výběr armády zaměřený na držení pozic. S tím, že jsem krytý jak kluky, tak nějakýma těma mečlokama, plus mám bojový mnichy pro Warcry. Celkem silnou kavalérii, kterou mám zde schovanou a s kterou chci právě rozhodnout bitvu. Mám zde vidět lehkou kavalérii, kavalérii s katanama a kavalérii s jary. Ne, koukám, že mám jary. Jo, a bojové mnichy s naginatama. A fire kavalery hlavně, prostě tu silnou kavalery mám tady zde schovanou, aby on nevěděl. A ukazuju mu tady ještě kavalery s katanama, aby věděl, že mám nějakou kavalery a nevěděl, že mám schovanou. On tady proti mě, oponent, používá zápalné rakety, má tady dokonce jízdní nějaké buzíry, a což jsem byl zatím rád, zaměřil jenom ty družníky, který jsou tu, aby pro nás koupili vlastně čas, koupili to tady pro tým. Ale přesuneme se asi co nejdřív v Přemyslově, tady u mě si moc akce nebude, akorát přestřelka s raketama a on tady bude prudit prostě s jízdými arkebuzírama. Ale tady u Přemysla proběhne co nevidět, obrovský útok tady od černého hráče, od Mado Streamera, který se prostě rozhodl, že proti Přemyslovi má nejlepší šance takhle čelně. Takže já to pustím a dáme se kochat bitvou, protože fakt jak říkám, Přemysl tady proběhne opravdu hrozně rychle. Bojuje se zde ostatek. My tam zatím bude prostě fakt jenom bombardovat a střílet lučišníkama, já mu to budu oplácit svýma. Ale u Přemysl tady probíhá boj. Přemysl stahuje své muškety za dlouhé jary. A jak vidíte, tady narazí úplně na zeď skopí. Jo, no dači až veškerý samorové. Nemají tady šanci. Přemysl má tady husity, samozřejmě s naginatama. Takže ty tady taky ustojí, ty jsou dobře vylepšený, pěkně vyvetovaný. Takže tady to pokrytý ostřed, myslím, se bát Přemysl vůbec nemusí. Oboky též ne, protože mu tady kryjí ty samozřejmě s naginatama. A bojový měši. Tady jsou též bojový měši. Takže bych řekl, že na středu tu má naprosto jasně vyhraný. Stačí jenom, když se tak nějak zlomí ty boky, on tady pouští ty své jednotky, když možná bych to takhle obešel. Přece jenom není třeba to nějak extra blbovat. A víte, že tady probíhá pořádný boj. On tady má dokonce na těch jeho samurajové, myslím, s jary, ano, jsem se jary inspirovat. Takže to používá. U mne zatím žádná velká jako akce se neděje. Takže budeme se dva, jak to tady pěkně Přemysl likviduje. Jo, ano, pěkně lehkou kavalerii dozad. A vidíte, že Přemysl tady už na jeho pravém křídle vítězí. Levé křídlo drží, to je bez problémů. Přece jenom tady kluce koukám i souboj proti Avatarovi. A na středu kompletně vítězí. Dlouhý jary to tady naprosto vyklepali a Spartané neboli bojoví mniši s naginatami se tady už tu postarají. Takže tady je vlastně vyhráno. Přemysl zde má i generála ve Stand and Fight, takže tady už není co řešit. Já se každopádně tady chci zbavit těch jeho arkebuzírů nebo aspoň nějakých těch mnichů. Ale vidím, že ho tady přesouvá, takže to tady stahuji. A mezi tím tady tak nějak čekám, co se bude dít od nepřítele, protože se mi úplně na něj nabíhat tak nějak moc nechce. Takže si tady spíš dělám takovou přípravu na to, co se má stát. Přemysl má tady jasně vyhráno, takže ten už
to má tak nějak za sebou, nemusí se o nic starat. Koukám, že jeho avatar tady už, nebo nepřátelský avatar, má tady těžký problémy. Ten už tady bojuje fakt jenom o svoji čest, o nic jiného než o holý život. Protože Přemyslova armáda už se tady o to postará jako nic. Ten už nemá prostě šanci, jakmile mu ještě vyprší ten banzai, tak je v koncích. Protože se pravděpodobně a velmi rychle zlomí. A zatím Přemysl to tak nějak přesouvá ke mně. A tady už se konečně děje nějaká akce. Já tady dělám zickopí, protože jsem měl v roztažený formaci, abych neměl takový ztráty na šípy. A teď se tady podíváme, jak ta zeď skopí, stejně jako u Přemysla, tady ustolí ohromnou armádu, tady prostě nemá nepřítel šanci projít. Zde mám kryto bojový mnichy s Naginatama, tady už mi to dokonce i pomáhá pokrýt Přemysl. Já jsem si dal zde svý bojový mnichy s mušketama, přece jenom ano, budu mít nějaký ztráty ve svých, ale jde tady spíš o ten efekt ty palby. Přece jenom ty moje se nezlomí. Já zde přisouvám své samurové sjary, abych si pokryl tuhle stranu. Zde mám družníky, kdybych tudy chtěl chargenout. A mezi tím dělám to, na co jsem si připravoval tak nějak celou dobu. A to obrovský kavalérní charge, který teď prostě probíhá. Ještě se jenom zmíním, že zde jsem přisunul bojový mnichy s Naginatama, aby zde hodil Warcry a jim to puklo. Tady vidíme zírku, takže útočím lehkou kavalérii do jeho lučišníků. On tady má týzní arkebuzíry a úplně vystavenýho avatara tlenku, takže tohle je úplná sňamka pro moji kavalérii. Takže to se s ním poradí jako nic. Tady moje lehká kavalérie nese obrovský úspěch, když se podíváte. Vyklepává tady ty bojové mnichy a dokonce i ty družníky s meči. Tady mezi tím mu to ustupuje, moje dlouhé jary vyhrály, mější jdou kupředu. Tady probíhá boj Ashigaru s jary proti mým samurajům. Tady už se taky pokusil o to samý nějak zaútočit, ale mý hozojní jary, nebo samurajové s jary to tady udrží, jsou na 6. úrovni. Takže není problém. Svatyni nemá nikdo, ale já jsem tady obsadil dojo luku, což není nic extra pro nás, ale určitě je lepší, než aby to měl on. A jak jste mohli tady tak nějak třeba koutkem oka si všimnout, tak ta moje kavalérie zabila jak týzně arkebuzíry, zabila mu avatara a jak vpadla tady dozad, tak to tady celý kompletně puklo. Pokud máte zájem, můžete se na tuto tu bitvu podívat i u Přemysla, do popisku klidně hodím odkaz na jeho kanál. Přece jenom on tu, myslím, bitvu teď pobral trošku líp, takže jsem ji vzal tak jak letmo. Podívejte se klidně u něj, natáčí pěkný Total War videa a s váma loučím, nazdary.